dnešního videa a dneska to bude, jak tady vidíte, tady tam video ochutnávky a dneska to bude se mnou, s Adelou a Deniskou. Pojďte si ho představit. Takže čau. Ahoj. My jsme ségry, teda dvojčata, jeho kámošky. No tak jo, to. Přinutil nás, aby jsme to s ním šli ty ochutnávky dělat, jinak my jsme vůbec nechtěli. On řekl, tak pojďte, budeme si hrát dneska. Jo, a najednou, hele holky, nechcete jít točit ochutnávky? A my, ne, pojďte, bude to zábavný, dobrý, no. Tak nás tomu přinutil. A ještě vám řeknu, že už je to prošlý. Chvilinku. Protože než nás k tomu donutil. Ale jsme si šli točit. Tak jo, tak to začne. Tak začneme všichni se všema jít doma. Máme tady nějakou roládu, jo? Domácí. Mluv ty. Domácí roládu. Já vám to jdu ukázat. No, je to šum. To je to. Takhle. To je jen. Takhle to vypadá hezky. Na ní se pak budou ptát, to je tvoje holka. To je kámoví. Ne, my jsme kámoši ze třetí třídy. Jo, jenom byste se pak... Já znám. Kámoví. Není z kámoví nic nemusím ani cukráru, ale tady to je dobrý. To je dobrý, ale mě by to přidal, kdybychom ještě měli. To je chutné. Takže taky. Pak tady máme brambůrky, počkejte. Hranolky s kečupem a tatarkou. Pak tady máme normální křupky a brambůrky solený, jo? A křupky solený a hranolkový. Tak jo. Počkejte. Tak jo, jdeme na další. Počkej. Tak já jdu už na to. To měla, to bylo. Už bylo hezký. Maži. Mně jo. Mně to chutná. To normální brambůrky s příchutí. Když si dáte do televize hranolky k tomu kečup a ještě k tomu to tatarku. Ale oni jsou hrozně hustí. Nejsou. To musím zapít. Bude chutné. Já to ještě budu cítit. Jdeme další. Solený. No. Takže zatím největší havinka. Mně je lepší tady to. Když tak dosypulo. To dělalo pěti. Co? No. No na další jídlo, jo? Tak jo. Už se podívat, kolik už minut točí, ne? Ale jak je to dobrý. Normální jídlo. A ty se jdeš podívat, jestli ještě něco nenajdeš. Tak jo. 4 minuty 30. Takže jo? Kolik vám to nechce říct, ale... Na to radši jak říkat. Jo? No. To nejdáme. Já jsem tady ještě jedný našel. To jsou ty samý malé. Aha.
žádný nemáme. Jo? Takže chci udělat takovou ukázku, teď to si můžete koupit. Bohemia. Jo, Filipek. Zapomněl jsem říct. Ale vám to nechci říct, abyste se furt nepsali do komentů. Ale prosím, a bude soutěž o Bigshopy, nebo tak má novýho sponzora Bigshopka, vej? Nemám. Ještě nemám ani žádný trička. Ano. Lahumpa. Já se jenom dojdu na záchod. A už já se nevrátím, protože já za chvíli jdu domů. Takže zatím čau. Takže já to bude přesně všechno, takže je dělá pro Daničku a to je pro Adelku. Jenom to je měně. Tak jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, komentář, odběr, anebo tak se uvidíme u dalších videí, takže čau!